Život smrtelně nemocného kluka. Nádor je příliš velký. Bez operace má naději na rok života. Operace nedává žádnou naději. Snad ho nenecháte umřít. Se pokusí zachránit špičkový chirurg. Nic není horší než bezmoc. Tomu klukovi možná pomůžu. Ta operace zítra je horší než jindy. Beznadějná podle kolegů. Sakra. Inzetu. Cávej. Na vestlaku, pane profesore, zástava. Skalpel prosím. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.